Ahoj, já vás všechny zdravím, kteří právě posloucháte první oficiální díl podcastu Rozběhlý Litvínov. Ten předchozí byl takový nultý, takový start toho všeho, co nás vlastně čeká v tomto roce. Takže tento díl je takový oficiální první. Chci vám říct v tomto krátkém díle zase kolem 3 až 5 minut, to už ale teď víte dopředu, kolik to má minut. Chci říct 4 body, kterým se budu zabývat, a to je poděkování za rok 2025. Dalším bodem bude přivítání rok 2026. Třetím bodem bude ten nejdůležitější, a to bude vlastně v každém díle, protože jelikož je dneska 21. ledna a už den víte, co se vlastně na našich webových stránkách www.rozběhlitvinov.cz stalo, nebo na facebookových a instagramových účtech. Stalo se to, že už teď určitě nikdo z vás ví, že jsme spustili oficiálně první letošní a první závod vůbec v historii naší skupiny. Závod pod názvem Litvínovská pětka pod Krušnými horami. Všechno najdete na webových stránkách, ale ještě než se k tomu dostanu, k tomuhle bodu nejdůležitějšímu, tak bych se chtěl vrátit k prvnímu bodu. První bod je poděkování za rok 2025. Minulý rok v prosinci někdo z vás šel a chtěl bych poděkovat všem účastníkům, že jsme se zase dostali a vrátili na místo, kde je to takový citlivý, a to je běh neboli chůze do našeho litvínovského útulku. Tam bych chtěl všem poděkovat, kteří přišli nebo kteří chtěli nějakým způsobem pomoci, ale i těm, kteří třeba chtěli pomoci, ale nemohli, zkrátka se nemohli zúčastnit. Je to jako jedno, ale chtěl bych prostě poděkovat všem, že každým rokem tohle z toho my uskutečňujeme, což je úplně super. Chtěl bych poděkovat všem za celý rok 2025, kteří s námi běhali každou neděli, i když já jsem oficiálně půl roku nemohl a vy jste to stejně drželi, protože ten rok 2025 byl aspoň pro mě oficiálně jeden z nejnáročnějších, jak udržet tu naši skupinu, i když jsem věděl, že se na vás dá spolehnout, a věděl jsem de facto, že to nějakým způsobem nepadne, ale z mé strany to bylo tak náročný, že už tam byly takový ty černoty, no tomu se nechci věnovat vůbec, jenom prostě chci všem poděkovat, že jste to vlastně díky vám, běžci, a hlavně takový ty základně, určitě víte, kteří pomohli jak skupině, tak i mě osobně, moc poděkovat, že jste to udrželi, a vlastně můžeme oficiálně říct, že ten rok 2026 bude taky náročný, ale zase v dobrým světle, a to, že pořádáme poprvé v historii oficiální závody v Litvínově. Takže chci poděkovat všem za rok 2025. No, dalším bodem je přivítání rok 2026, což vlastně bylo, a zase chci poděkovat, 1. ledna jsme šli na takový turistický pochod na naší vrch Loučnou, kde jsme se vlastně setkali. Někdo si tam nahoře připil alkoholem a posilnil se, aby mohl jít zpátky dolů. A někdo prostě jsme se tak nějak na sebe usmáli, popřáli hodně štěstí a hlavně zdravíčka v novém roce 2026. Udělali společnou fotku a šli jsme zpátky. No, na Louční to samozřejmě nekončilo, protože za pár dní byla první ranní rozcvička v neděli od 9 hodin, jako každou neděli a každý rok. Nic se nemění, všechno bude při starým, každou neděli od 9 hodin máme ranní rozcvičky. A tím vlastně začínal ten letošní rok. No, v průběhu Vánoc, ještě než se vrátím, a přelom roku na ten leden, tak oficiálně jsme s Ondrou řešili právě ten třetí bod, a to je ten nejdůležitější, o kterým se teď chci zmínit asi nejvíc. Takže mi dejte trošičku času. Dalším bodem, jak jsem řekl, jsou závody, a to už určitě víte z webových stránek i datum, kdy jsou. Budou 12. září pod názvem Litvínovská pětka pod Krušnými horami. Délka trasy bude 5,5 km.
všechno máte na webu, webové stránky jsou www.rozběhlitvinov.cz, odkazy jsou na facebookových stránkách, na instagramových stránkách a dá se to najít de facto kdekoliv. Do budoucna plánujeme samozřejmě udělat propagaci, jako jsou plakáty a různé věci na tento závod. Další věcičkou, kterou bych chtěl říct ohledně závodu. Je to oficiální první závod, takže to bude se vším všudy. Všechny věci, propozice máte na webových stránkách, takže bych vám chtěl říct, že pokud budete mít nějaké nejasnosti, tak buď kontaktujte náš e-mail info@rozběhlitvinov.cz nebo mi napište osobně mě, Davidovi Kuníkovi a nebo Ondrovi Čermákovi, protože jsme pořadatelé toho závodu, a nebo napište do skupiny nějakou informaci, komentář na Facebooku nebo Instagramu, cokoliv, kde se to dá zanechat nějakou zprávu ohledně závodu, pokud vám něco není jasné. Registrace závodu si myslím, že je úplně superová cena, není to nic extra drahýho, jsou to v uvozovkách jak pro koho 200 a máte v tom občerstvení účastnickou medaili, na které budeme samozřejmě ještě pracovat, ale už teď vám chci říct, že bude prostě superová, bude opravdu superová, nechci žádnou dřevěnou, obyčejnou medaili za pár kaček a to všechno už máte v ceně a občerstvení též. Ohledně závodu, bude to až na začátku nebo vlastně v půlce září, takže 12. září od 1 hodiny na naší stezce. Start bude na té pláži, to všechno máte i v propozici závodu a co ještě k tomu říct, vlastně o tom závodě, co tam všechno je, kdy to je, jaký den, jaký čas, to všechno máte v těch propozicích, to asi nemá cenu tady říkat. Jenom chci říct, že máme před sebou ještě hodně práce s Ondrou a to je sponzor. Tím vás chci požádat o to, pokud znáte někoho, kdo by nás jako skupinu Rozběh Litvinov a hlavně ten závod Litvinovská pětka pod Krušnými horami chtěl nějakým způsobem zasponzorovat jak finančně, a nebudu lhát, bylo by to asi to nejlepší, tak i materiálně, že by byl nějaký věci do tomboly nebo na první, druhý, třetí místo, kdo by se zúčastnil na bedně, tak by mohl dostávat nějaký věci. A nebo jakoukoliv sponzorský dar, budeme jenom rádi, můžete se na nás obrátit, jak říkám, Ondrovi nebo mě, nebo na e-mail naší skupiny, ještě jednou řeknu, info@rozběhlitvinov.cz a budeme rádi za jakoukoliv pomoc, za jakoukoliv materiální i finanční pomoc na ten závod, protože když to řeknu přímě, všechny platby, co se týče tady toho závodu, jde z registrace, takže my z toho nemáme ani korunu, děláme to opravdu jenom pro lidi a pro radost. A konečně se nám podařilo uspořádat první závod. Doufám, že se bude líbit a to se dozvíme až po závodě a na další rok, protože tohle už chceme udělat jako tradici. Ještě jsem zapomněl říct jednu zásadní věc, a to je sice první oficiální závod, ale my letos slavíme 10 let výročí naší běžecké skupiny. A opravdu, když to tak řekneme, ten závod je takový dárek, takový narozeninový dárek, že jsme už tady 10 let díky vám. Díky vám běžcům, kteří s námi začali, chodili, přestali, máme nový běžce. Život jde dál a prostě je to jednoduchý. Běžci přichází a odchází. Takže tím se to drží a jsem strašně moc rád, že to nadále funguje a nadále to fungovat bude. Takže tohle jsem chtěl ještě zdůraznit, že my vlastně letos slavíme 10 let od výročí toho, že jsme tady vznikli jako skupina běžců pod názvem Rozběh Litvinov. No a ještě k tomu závodu asi to bude zatím všechno, protože ty závody budeme řešit ještě v dalších dílech tady toho podcastu. Koukám, že krátký asi dneska nebude. A různý detaily. Říkáme, pracujeme na tom, některé věci, papírování od města,
máme už schválený, máme povolený, takže něco už je zařízeného. Vlastně ono je de facto všechno zařízené, my už jen čekáme teď sehnat co nejvíc sponzorů, nějaký už jsou, na ten závod, aby jsme to měli ještě o trošku lehčí. No a posledním bodem je závěr a to jenom je, vlastně už jsem de facto i řekl, chci ještě jednou všem poděkovat, kteří nám i pomůžou na ten závod, jakkoliv organizačně, finančně, materiálně, ale i taky pořadatelsky, protože budeme potřebovat i lidi na trase, na startu a v cíli, kteří nám pomůžou uspořádat ten, já si dovolím říct, krásný závod. A i ten název je krásný, Litvínovská 5 pod Krušnými horami. Zní to tak jakoby všeobecně, Krušní hory jsou obrovský, ale my jsme pod Krušnými horami jako Litvínov. Já vám děkuju, že jste to doposlouchali až sem a těším se na další díl podcastu s číslem 2 a určitě sledujte, poslouchejte ten podcast, protože se dozvíte asi víc věcí tady ohledně naší skupiny, než když se napíše nějaká krátká věta někde na Facebooku nebo Instagramu. Mějte se krásně, loučím se s vámi zatím a běhejte, ale běhejte jenom, když vás to baví. Nenuďte se. Ahoj.